zvládnu to, aspoň doufám. Život přátel mám v rukou já. Tak proč teď váhat? Já se pro svou cestu rozhodla a v lese bát se nemá cenu, když je tam ti touží sežrat. Ten můj nápad na boj má. Slunce je zbraň a posila a nebe jak len a mrknu na motýla. Jen výjdu ven, je tu krásný den. Tak bezvadně to všechno začalo a teď mohla bych si zpívat a to vyšlo. Les je takové velké divadlo. Jen jsem vás chtěl varovat, jeden z tunelů vede k trolímu stromu, ale ty ostatní na jistou smrt. A mohl bys nám říct, který je ten správnej? Psi